Jo, prezentaci už máme. Proč by sakra někdo měl chtít dělat e-shop? A už tě asi nechám mluvit, čem máme naladěno. Takže po té hromadě zajímavých a hrozně takových jako obsáhlých řadových přednášek mám takovou víc odlehčenou přednášku. Pokud se někdo byl včera na Open Day Brokeway, tak podobná verze té přednášky nám zazněla. Já jsem to zkusil ještě přes noc trošku doladit, aby to bylo takový trošku jiný. Víceméně. První otázka republika. Dodělal nějaký e-shop už někdy. Budu se nám hodně, jak to je vidět pořádně. No, prakticky všichni, tak já myslím, že to byl hlavně takový společný jmenovatel všech PHP programátorů, protože dávají e-shopy. Tak. My v Ecommerce Building taky děláme e-shop. Dobře, tak. Tak, to podstatné, co je vlastně ta platforma, která, jak jsem říkal, už rok a půl teďka, tak je celá vyvíjená od znova. Není založená na žádném open source, všechno se to prostě postavilo totálně znova. Většině z vás, kteří už vlastně zažili nějaký e-shop, tak víte, že to je totální kravina. Bohužel investoři měli jiný názor, takže postavili jsme obří tým programátorů a stavíme e-shop. Vlastně ten původní tým, který to vyráběl, tak byl vlastně stažený ze všech lidí, ze všech e-shopů, který jako Mozilling skoupil, takže si dokážete asi představit, že to bylo skutečně dobrý myšmaš, protože půlka těch lidí neuměla objektově, neuměli neté, na kterém jde dostavný, já se k tomu pak vrátím, a tak dále. Takže fakt jakoby ten první začátek byl fakt zdřivej. Vlastně... ta první verze měla být ven za nějaký 3,5 měsíce, takže to byl docela super, super termín prostě na to. S lidmi, kteří nic neuměli, netušili, co dělají. Bylo to divoký. My jsme to pustili po 3,5 měsících vlastně. Takhle nějak jsme pak vypadali všichni, tyjo. Dělalo se 16 hodin denně a bylo to fakt skvělý. A vlastně ta první verze už byla docela brutálně postavená, tady jenom změnili nějaké technologie. Co je podstatný, bylo to postavené na Net Database. Je tu někdo z neté komunity, co dělá na Net Database? Tak nějaký lidi ještě, no, tak dobrý. Co je podstatný říct na to, že všichni na to koukali hrozně, jako, že jsme se zbláznili asi. Ten e-shop utáhl 100 000 lidí na nás, prostě úplně v pohodě. A fungovalo to, jo? Bez doktríny a tak dále. Tak, díky tomu, že jsme vlastně poměrně velká firma, máme peníze, peníze jsou skvělé, peníze se hodí. Tak, já teďka to otočím trošku na jinou stranu. Na internetu proběhne nějaký slide takový, že prostě SpaceX posílá 70 milionový rakety do vesmíru a mají za to 12 miliard valuaci. Snapchat dělá duhový filtry a má za to 20 miliard valuaci. A Amazon prodává nějaké blbosti a má za to 36 miliard valuaci. Jo, takže jakoby jenom my děláme ty e-shopy. Tak, to je jenom vtipný slide. Mezi? A přeskočím. Pro můj vývojový tým, nebo ten, který já vlastně vedu, to není vůbec o penězích. Díky tomu, že máme, můžeme stavět, co chceme, jak chceme, a zaplatí nám cokoliv. Kvůli tomu můžeme si hrát skvěle se skvělýma technologiemi. Takže vlastně pro nás, to, co vlastně vyrábíme, z toho, kdy to vzniklo z Net Database, prostě už to dávno není tak, jak to vypadalo. Teď už máme prostě desítky technologií, je to celý hrozně brutálně postavený. Jo, takže prostě to, co byste viděli jako e-shop na nějakém PrestaShopu, kde PHP databáze a vadíme, tak my už to máme toto všechno prostě narvaný a je to docela brutálně postavený. Takže naši programátoři vůbec nedělají e-shopy, jo, protože jako je tam košík, jasně, dobře. Máme tam nějaký zboží, jasně, jsou tam objednávky. Ale když pak uvidíme, co všechno tam je prostě okolo toho všeho, tak je to docela brutální boží věc. Tak. Ještě přetočím, jak to děláme vlastně. Máme nějaký Scrum, nějakou Jiru, nějaký GitHub, to znáte, takže vlastně se neptali, kdo to používá. Naši vývojáři vlastně jsou svobodní pracovat a vyvíjet, jak vlastně chtějí. To je podle mě docela důležitý, prostě, protože jako spousta firm to má vždycky nastavený jedním způsobem. Já my vlastně jsme, nebo umožňujeme dělat to prostě každému tak, jak se mu fakt jako líbí a děláme to tak, aby to fungovalo. Pro nás je vlastně důležitý plně automatizovat úplně všechno, co děláme. Ještě to ani tak dobrý, jak bych chtěl, ale prostě makáme na tom. Jo, protože představte si, máte něco vyvinout. Teďka na té platformě běží z nějakých e-shopů, takže když to vyvinete, tak se to musí otestovat. A těch věcí, co si vidíte, těch programátorů tam teďka 15, takže těch věcí vidíte poměrně jako dost. Takže prostě tohle otestovat, to se musí automatizovat úplně neskutečně. A mě potom, když počnete skopírovat 50 proční databázy a všechno tam rozjet tak, aby to fungovalo,
a ta databáze už má jako 10 GB, takže to docela snadno potom. Tak. Můj oblíbený slide. Jak často nám to všechno spadne? Pořád to padá, jo? To je úplně podle mě normální. Důležité, aby to nikdo nepoznal, jo? Takže když na nás jako management kouká, že jestli prostě to funguje, tak oni to nepoznají, my víme, že to padá a vůbec nám to nevadí. Co je podle mě dobrý, vlastně, neexistuje žádný jeden nástroj, který by vám umožnil monitorovat tu věc, jak funguje. Takže jich máme víc, jakoby. Znáte ty nástroje? Ano. A používáte je? Já myslím, že třeba Neuralink je jako zástupce těch nejlepších nástrojů a taky je úplně nejdražší mechanik úplně na trhu, což je podle mě škoda, protože je to fakt dobrá věc, ale prostě co se dá dělat. Paper Trail, super věc, má to i free verzi, takže jakoby, kdo to nepoužívá, zkuste si, to je to věc, která stavuje logy a je to boží, nastavte si tam alerty, takže vám to umí říct se nebo notifikovat o čemkoliv, co se děje na těch serverech a je úplně jedno, co to je za věc. Jo? Tak, a kam to všechno vede? Tím, že vlastně stavíme fakt obří věc, která je totálně šílená. Vlastně na, jakoby, ta původní verze, nebo ten původní počin, ten původní projekt vlastně byl jeden velký monolit. Protože fakt nebyl čas prostě navrhovat malý servisy a všechno to stavět tak, aby to bylo dál zajímavý a rychlý. Takže vlastně náš goal je potom stavět víc mikroservis, víc intenzivně škálovat. Zatím ještě nemáme dynamické load balancing, což je něco, co mě neustále jakoby mrzí. Bohužel, když to stavíte na koleně a nemáte Amazon, tak je to trošku prostě problém. Ale snažíme se o to a potom optimalizovat. A podstatou toho všeho, e-shop není, nebo aspoň v našem podání, není jenom e-shop. Těch věcí, co se tam prostě děje, jsou prostě 100 000 zajímavých věcí, je to docela šílený, takže kdyby si někdo chtěl zkusit něco takového vyrábět, tak budu rád, když se nám ozvete. A pokud někoho zajímá něco víc jako zevnitř, tak se někdo mě pak jíte a zbejte. Já jsem se v tom nechtěl moc zarabat, protože já se v tom vždycky ztratím a pak o tom mluvím 2 hodiny a nevím, kdy přestat. Takže tak. A to je za mě všechno. Díky. Tak pro vaše já taky děkuju. Teďka máme prostor na dotazy z publika. Když vám Rokeve platí za to, že si vyskúšate nové technologie, proč jste ostali pri PHPčku? Proč nenaprogramuješ nějakého workera v Go? Je tam? Minimálně mám jasně tohle. Já jsem na to docela rád. Celý ten tým jsou PHP programátoři, takže jakoby ne všichni rádi zkouší nové věci. Jo. Zároveň jsem rád, že prostě máme tam Mongo, prostě máme tam ten Node.js, prostě za mě to jsou jako docela dobrý pokroky. Ale máme tam Docker. Jedno trvá věc, Node.js je věc. Zaplatili by vám například, že OK, jsem to programovat použili? Asi jo. Musel bych je přesvědčit, ale vy v tom já viděl smysl, protože myslím, že nevidím, tak prostě klidně. Já takhle my, když jsme prostě cokoliv dokážeme uhájit, nebo potažme já dokážu prostě vyžvanit, že to je skvělý, tak většinou prostě je přesvědčen na to, aby jsme do toho šli. Je to těžký prostě, jako taky ty peníze nejsou neomezený, že? Takže kdybych je pak naštval a řekl si, to zavadíme a přepíšem to prostě do Javy, tak by na mě asi koukali. Hlavně jsem všech důvodů, proč je Java platforma už vznikla, předtím, jak jsem tam přišel já, ta se zahodila, vznikla platforma FSP, ta se zahodila, a vznikla platforma PHP a to zatím drží jakoby nejdíl, takže já teď věřím jako hrozně, ale uvidíme, kam to povede. Jo, samozřejmě traduje se, že PHP programátoři jsou nejlevnější, že jo, takže prostě pokud jste někdo měl nějaký na pohovoru, tak víte, že nejsou, ale co se dá dělat. Nějaký další dotaz? Máte holky? Máme v týmu holky. Tři? Tak ne, tak máme jednu frontend developerku, máme jednu na supportu a jednu testerku. Takže myslím, že docela dobře rozložení, jakoby. To je dobrá otázka, někdy. Já nejsem spokojený jakoby s nikým, což kluci od nás, co tady se by mohli potvrdit asi, takže. Ne, skvělá otázka. Někdo další? No. Proč od včerejška nevyměnil to logo na PHP Studio? Mně se nechtělo. Hlavně ono jakoby jako v Acrobatu něco upravovat je trošku na Pikachu a
tohle jsem od grafika dostal zapečený takhle, takže jsem říkal, že lepší neprušát radši. Tak. A já budu rád, že to bude oficiální logo hlavně, protože myslím, že ten sluň už tak je upotřebený hrozně. Nějaká další? Jestli pak někoho zajímá víc, jak to funguje prostě vevnitř, tak já vám to hodně řeknu, ale prostě to je fakt na hodně dlouhý povídání. Proto tady nemám žádný čáry, protože ty čáry tam jsou jako úplně všude. Plus mi tam asi 30 těch kuliček chybí, ale já jsem prostě řekl, že to je takový malý, tak jsem to nechtěl moc jako kazit tím už. Tam jeden sám třeba tam měl taková malá kulička, že to měl být přes to celý prostě a měl zaplácit. Tak. Tak super, tak jestli to je všechno. Po druhé, po třetí. Ještě jednou teda velký dík Tomášovi.